Karlosi, zeptám se tě, MMA, to jsou ta smíšená bojová umění, tak myslíš si, že by to byla dobrá průprava obecně pro fotbalisty? Tak já nevím, jak dobrá průprava pro fotbal by to byla, já jsem tam viděl oproti mě plno chytrých kluků. Oni začali s bojovýma sportama a skončili u fotbalu a dělají krásný sport, za který jsou dobře zaplacený. Já jsem to dělal naopak, já jsem začal s fotbalem a skončil jsem u toho, u čeho jsem skončil, no, takže oni to udělali líp, ale u toho Zlatana Abramoviče to jako... I to funguje, no. Ty kopy z toho taekwonda, co dělal, tak zatím to vypadá, že proč ne? Aha. A ona ta dravost u hráčů jako určitě na tom hřišti. On se tady zase hlásí. Můžeš? No, můžeš? Ano, jak se u mě hezky hlásí, ale že je tady... Ještě tady nikdy nikdo nedělal, že by se hlásil. Co koukáte jako na ty wrestlery, nebo na ten wrestling, na tu zábavu celou? No tak ten wrestling... Spíš ne, ty jako. Já furt neumím si to sám, jakože mě to přijde dobrý, jakože pro amíky, jakože show celý, že to jako připraje. Na druhou stranu bych s nima asi jima trošku asi opovaroval možná. Ty tomu nevěříš, že to je doopravdy, jo? jak se na to díváš ty? Je to doopravdy nebo není to doopravdy? Není to doopravdy. Jak to víš? Takže to choreografie nějaká... Na zkoušel jsi to někdy? Ty vole, počkej, ty vole. Pojď, ne? Já ti ukážu nějaký pár, jako... Děláme nějaký základ hod přes stůl, nebo něco. Pojď, ale, dobré. Pojďte sem. Já mluvím o tomhle tom. Že jo, pojďte. Asi jsi o to řekl, pojďte sem, tady máme plac. Já bych chtěl, aby s Karlosovi taky udělal, jak ten Rulito. Kdybych tě hodil tam jako přes stůl. Tak vyhraješ, ty vole, no. A nebo ne, no. Ne, vážně, ale teďka, fakt jsem, jako, já bych se tě zeptal pak... To říkáš, když hrajete se Spartou, jo? Tak vyhraješ, no, nebo... Ty vole, ne, jak koukáš na ty wrestlery, ty jak to vnímáš? Mě to jenom zajímalo. No tak jako samozřejmě je to show, není to sport, který mě by se vloženě líbil, ale zase těch wrestlerů hodně znám, oni se jako taky projdou peklem, oni se fakt jako mlátí do těch hlav, ono to je sice všechno jako hraný, domluvený, ale oni jsou celý rozlámaný, dobitý, to jako taky není žádná sranda, no, takže... Tak se asi to, abych už jenom měl vylíst nahoru na ty, tak bych hodil záda a umřel jsem sám. Nějaký člověk je teď jiný, jako i krotkej mi přijdeš. Bet. Najednou mu přitakává. Vždyť jsi asi měl názor, že ten wrestling se ti nelíbí, že to je... Ne? Poslouchal jsi mě, ty vole. No, poslouchal. Když se poslouchal. Jsi úplně otočil o 180 stupňů. Ne, já se... Ne, ty vole, pusť si to, pán. A co to simulování ve fotbale, to se ti líbí, jak oni tam... Vůbec se mi to nelíbí. To je to samý, to je taky hraný, ne? Oni tam brknou a brečejí půl hodiny. Ty vole, jsem se ho chtěl zeptat, aby ti byla práce. On taky něco říkal, když jsem přijel z Londýna, nenabil ti drž kromnou. Ale rozmysli si to. Každý si to tady podívej, jako jak to máš jun. Nic neříkám, jo? Nebo že tady... Pak ti to bude líto, ty vole. Vlastně Petr Švancara je takový fotbalový wrestler, že jo? Já jsem se nikdy nepral, přátelé. No ne, ale padal si, ne? Tak, jak, no tak občas jsem spadl, ale měli jsme za to prachy, že jo? Všechno ale pro tým. Mě by to ani nevadilo, když ten jako fotbalista spadne. Já vím, no, že to dělá pro tým, že chce no, penaltu, ale když teda vidí, že to rozhodčí buď pískne, nebo nepískne, proč tam simuluje dalších 10 nebo 15 minut? Proč to jako protože tak ještě dlouho? Je tam placený masér s doktorem a oni jako... Jo, tak... Nebo on si myslí, že po 10 minutách ten rozhodčí změní názor, že to třeba jako mu ho bude líto, že to pískne. Tak je trošku asi, že jo? Chvilku. Tak oni by měli být nafízovaný fotbalisti, ne? To myslím, že to, ale jako taky, jak tam zahrál tu penaltu, tak lidi jako, ale proč to dělal, proč slovo hrál, mě, ale v tu chvíli už jako, že jo, zaprý jsou takhle celý roky vychovávaný nějakým způsobem v té společnosti, no, fotbalový, Slaví, a za druhý v té vteřině. No, no. A za druhý v té vteřině už je to nějaká jako reakce, že zase... Jo. No dobře, no, ale já jsem třeba, když jsem viděl sobotní zápas Karlose v té kleci, tak tam jsem viděl i v tom největším boji prvek fair play. Carlos ho škrtil a najednou řekl, přihlásil se rozhodčímu, hele, mýmu soupeři vypad chránič zubů. Je to tak? No, jestli přestal chvíli rozhodčímu, nandal chránič a pak začal škrtit. Já teda se zabych se... Yeah. Já zase bych se přiznal, jo. Oni všichni mě potom plácali po ramenech, že to bylo fair play, že mu vypadnul chránič, tak jako fair play to asi bylo, ale já spíš jsem měl v hlavě, já jsem byl zrovna v pozici, kdy jsem ho nemlátil.
a viděl jsem ten chráň, že říkám si, já ho teďka začnu mlátit a rozhodčí toho třeba přeruší, aby mu to strčilo zpátky do huby, takže já mu to ukážu teď. Než ho začnu mlátit. Abych potom měl prostor jako k akci, takže ono to zase úplně fair play nebylo. To se fair play, že to řek. Jo, jo, a promotér Oktagonu Ondra Novotný, můj kolega, mi napsal, že si dostal do palice, jak už dlouho ne, v tom souboji s Pavlem Brandisem. Bylo to tak, že... To jsem dostal, já jsem tam dostal dva takový lokty a docela špatně do zátylku a tak na půl minuty jsem byl skoro vyplej. Tam jsem zapnul nějakého autopilota a měl jsem jako přes 30 profesionálních zápasů a i když to v tom zápase tak nevypadalo, tak jsem takhle vyplej ještě v zápase nikdy nebyl. Nevěděl jsem, která bije, nevěděl jsem, kolik je čas a srovnal jsem se asi po minutě a půl. Potom už mě trenéři začali hlásit, kolik je dokonce a prostě. Řekl, už jsem zaplej, uškrtil z ho, že? Jo, z autopilota jsem potom... A to si říká, že ho uškrtil, ale pozor, jako nebyl mrtvej, ne? To uškrtil jako KO, ale prostě normálně žije. Já jsem žije. Ho zase fair play pustil, když jsem zaplásal, tak jsem ho pustil. Co je, kroutíš hlavou? Já vůbec nevím, o čem se bavíte, ty. Já mám úplně to samý poslední půl hodiny. Já vůbec nemám přesto, o čem se bavíte. Jo, no tak já jsem se nikdy nepral, takže nevím, já nevím, jak to má pan Tvrdík, ale já to třeba moc nemám rád, tady ten sport, takže to, Karle, doufám, že se nezlobíš, ale prostě... Tu helmu jsem. Tak já jsem zase ten váš sport přestal mít rád kvůli... Já jsem dělal vyhazovače v Londýně a náš klub byl zabudovaný vlastně součástí tribuny Tottenhamu. Jo, to je asi to nejhorší, co v Anglii může být. A mě nevadí jen ten fotbal, mě vadili ty fanoušci. Oni jsou úplně přeplý. To není v té Anglii, to je ještě úplně jinak. To není jak tady, že třeba i Spartans dokáže jít dobře, tak Slávě, český tým udělali, tak jim budem fandit. V Anglii tohle by se nestalo. My jsme tam měli kluky z Tottenhamu a když tam hrál Manchester, ať chcípnou, ať všichni z Manchesteru chcípnou. Já říkám, tvůj táta fandí Manchester, ať chcípne taky, s nima, všichni. A on to myslel naprosto vážně. Oni by to nepřáli nikomu. A ty jsi dělal vyhazovače na diskotéce? No, dělal, no. Co nevěděl, no. No, já jo, já třeba jo. No, když se vrátím ještě k Mirkovi Slepičkovi. Já jsem vlastně tak začal i zápasit, já jsem původně nezápasil, já jsem dělal vyhazovače na diskotéce. Tam si někomu... Tam si servali dva zápasníci, když jsem je vyrazil, tak za mnou přišel jejich manažer a říká, hele, to byly moji dva nejlepší frajeři, nechtěl bych to dělat. Teď mě napadá ještě, že jsi nešel na trénink Tottenhamu. No. Když jsi viděl Slepičku v kleci, tak vytknul bys mu něco, nebo jak... Tam mu nebylo co vytknout, tam bylo první kolo TKO a docela jsem z toho byl překvapený. Sám jsem to sledoval tenkrát, říkal jsem si fotbalista. On je to teda bývalý Spartan, a teďka on dokonce ještě hraje, si myslím, hraje za Jo, on se vrátil zase, no. On pořád hraje, takže asi jako respekt, protože ta příprava na tohle je úplně jiná než na ten fotbal. By se mohl hodit pak do Příbramy jako ochranka třeba, ne? Tohle to je hrozný, vypněte to. Ty vole, co to je? To je hrozný. Teď je to fotbalista. No, já samozřejmě Míru znám, jsme spolu hráli, ale... Už tak nevypadá. Ten sport je strašný. Ještě v kleci jakési to je. A proč je strašný? Protože se tam perouli, to je hrozný. Ne, to je takový chlapský, ne? No, tak... Asi nejsou chlap teda, no. Proto hráš fotbal, že jo? Karle, no tak. Hej, Míra, asi je to krásný příběh. Mě to teda strašně překvapilo. Hlavně ne, že šel z fotbalu na boj, ale že se ještě dokázal vrátit zpátky na to hřiště, jo. Protože to si myslím, že asi naberete nějakou hmotu svalovou a ne, že se vrátil jenom tak, jako jsem tady v mužstvu, ale on dával i góly a byl platný. Jo. A Tomáši, když to takhle sleduješ, tak říkáš si, že jsem to taky ve své kariéře neskusil, že by ti to třeba pomohlo pak v tom fotbale? Tohle asi ne, tady to by nebylo pro mě, ale já si myslím, že Slepa měl průpravu už právě, když ještě hrával fotbal. Tak si myslím, že párkrát někde někoho už se sekal, takže to nebylo asi tak těžký. Spíš ten návrat zpátky, přesně taky kvitu, že tohle to ještě pak jakoby zase dostat zpátky, tak to je do ligy, to je velký. Není to inspirace třeba pro Slávy, jako vzít kluky třeba do klece a aby si to vyzkoušeli?
Já myslím, že pak byli odolnější třeba. Ne? Já myslím, a nebo spíš naopak, jako že by je se mnou dali do klece, pokud řekli jim, že se mnou půjdou do klece, pokud nevyhrajou. To by byl taky jako dobrý pohled na Chelsea. Pokud neporazí Chelsea, tak... To nabídneme Chelsea, až dorazí v rámci tréninku. No.